V minulé lekci jsme mluvili o tom, že Bible, písmo Staré smlouvy a Nové smlouvy, písma jsou Božím slovem, inspirovaná Duchem Svatým. Dnes se budeme zabývat počátečním nebo základními účinky Božího slova. V Židům ve 4. kapitole, ve 12. verši je použité řecké slovo, které dobře známe, je to, z kterého je odvozena naše energie. Řecké slovo energos znamená působící. Židům 4.12, neboť živé je Boží slovo, čilné a ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč, proniká až do rozdělení duše a ducha, kloubu a morku a je schopné rozsoudit myšlenky a postoje srdce. Jan 6.63, duch je ten, který oživuje, říká Pán Ježíš. Tělo nic neznamená. Slova, která jsem vám pověděl já, jsou duch a jsou život. A ještě 1. Tesalonickým 2. kapitola 13. verš. Tady je napsáno, že Boží slovo je mocné v těch, kteří věří. A proto i my vzdáváme neustále díky Bohu, že když jste od nás převzali slovo Boží zvěsti, přijali jste je ne jako slovo lidské, ale tak, jak tomu opravdu je, jako slovo Boží, které také mocně působí ve vás věřících. Tady apoštol Pavel vlastně potvrzuje i to, o čem byla naše minulá lekce. A tady z toho můžeme i vyrozumět, a to je první věc, kterou chci tady zdůraznit, že Boží slovo v nás mocně působí. Ve vás věřících, píše apoštol Pavel. Víra je důležitá věc, protože účinek Božího slova je vždy spojen nebo podmíněn naší odpovědí. Naše správná odpověď je víra. To, že důvěřujeme Bohu. To, že důvěřujeme jeho slovu. Do jaké míry člověk reaguje, tak do té míry Boží slovo potom působí v jeho životě. A je to podmíněno, má to určité důležité podmínky. Jakub 1.21 je napsáno, proto odložte veškerou nečistotu a přemíru špatnosti a v tichosti přijměte zase té slovo, které má moc zachránit vaše duše. Ano, tady zase Jakub je zdůrazněno, že to Boží slovo má moc v našem životě. Má moc dokonce zachránit naše duše. Ale je tady určité varování, jsou tady vyjmenované věci, které tomu mohou zabránit, které mohou působení Božího slova překazit v našem životě. A to je špína, je to nečistota, o tom už jsme mluvili v nějaké minulé lekci. Zvrácená zaliba v nečistém, nemravném, toho je dnes okolo nás mnoho a musíme si na to sami dávat pozor, sami musíme hlídat svoje srdce, svoje myšlenky. Dále je tady Jakub jmenuje špatnost, zlost, vzpurnost. Jako malé dítě odmlouvá, když nechce poslechnout rodiče, dovedeme být takto vzpurní i vůči Bohu, vůči Božímu slovu. A tyto věci srdce uzavírají vůči Božímu slovu, vůči vlivu Božího slova. Naopak Boží slovo, když se dostane k člověku, tak ho nutí tyto špatné, nečisté věci odložit. Že musíme zaujmout opačný postoj k nečistotě a ke špatnosti. Taky je důležitá tichost, znamená to určitá pokora, upřímnost, trpělivost, otevřenost vůči Božímu slovu. V Žalmu 25. kapitole, Žalm 25, 8, 9, 12, 14 čteme: Hospodin je dobrý a přímý, proto vyučuje hříšníky cestě. Pokorné uvádí do práva, pokorné učí své cestě. Jak je na tom člověk, který se bojí Hospodina?
Bude ho vyučovat cestě, kterou si má zvolit. S těmi, kdo se ho bojí, má Hospodin důvěrný vztah. Dává jim poznat svou smlouvu. Potřebujeme mít bázeň před Hospodinem, bázeň před Bohem. A Bůh nás bude vyučovat. Bůh nám bude dávat světlo, jakou cestu si máme zvolit. A když máme bázeň před Bohem, v tom 14. verši je napsáno, že můžeme s Bohem navázat důvěrný vztah. Bůh má důvěrný vztah k lidem, kteří mají bázeň, respekt, kteří mají bázeň před ním. A dává jim poznat svou smlouvu, dává jim poznat, zjevuje jim svoje plány, zjevuje jim svoje slovo, svoje úmysly, svoje záměry s jejich životem. A vlastně je to tak, že Boží slovo rozlišuje posluchače do dvou táborů. Stejně tak i zvěst evangelia. Apoštol Pavel napsal 1. Korinským 1.18, slovo kříže je totiž bláznoství těm, kteří hynou, ale nám, kteří jsme zachráňováni, je mocí Boží. Boží slovo je úžasné, ale pro někoho to může být bláznoství, ale nám, kteří jsme zachráňováni, kteří máme bázeň před Bohem, tak je mocí Boží. Zase je tady zdůrazněno, že Boží slovo má moc v našem životě. V Židům 4.12 je napsáno, že je Boží slovo dvousečný meč. To jsme si před chvílí citovali. Matouš 10.34 Pán Ježíš říká, nemyslete si, že jsem přišel uvést na zem pokoj. Nepřišel jsem uvést pokoj, ale meč. Neboť jsem přišel poslavit člověka proti jeho otci, dceru proti její matce a nevěstu proti její tchyni. Tady vlastně Pán Ježíš zdůrazňuje to, že prostě Boží slovo je meč. On přišel a jeho příchod znamenal rozdělení lidské společnosti na dva tábory. Tohleto rozdělení se mohlo pocítit velice silným způsobem v době, kdy jsem uvěřil, kdy jsem přijal Pána Ježíše jako svého Pána Spasitele. Já mám 3 bratry, 2 starší a jednoho mladšího. Vyrůstal jsem s tím mladším, protože jsem ten třetí. S tím 4. jsem vyrůstal a měli jsme spolu takový prostě i přátelský vztah, prostě rozuměli jsme si, dokonce jsme spolu i studovali, bydleli jsme spolu na privátě a v podstatě máme se rádi do dneška, ale když jsem uvěřil, když Pán Ježíš přišel do mého života, on od základu změnil můj život. A tenhle ten můj mladší bratr za mnou hned poté, co jsem přišel domů, tak za mnou s pláčem přišel s tím, že vidí, že už si nerozumíme, že mezi námi je propad, že já už jsem na druhé straně někde. A pro mě to bylo velice těžká zkouška, protože já jsem ho měl, mám ho do dneška rád a v podstatě to pro mě znamenalo takový určitý nátlak, abych se vzdal Pána Ježíše. A já jsem tenkrát mohl jasně pocítit tady ten meč, to rozdělení. A i on ho vlastně pocítil velice, velice bolavým způsobem. A já jsem se tenkrát, věřím tomu, že Pán Bůh při mě stál, že Duch Svatý mi dal moudrost. Já jsem se tenkrát rozhodl, ne, já necouvnu, já neodejdu zpátky od Pána Ježíše, ale já se budu za něj modlit a on přejde na tu Boží stranu. A to jsem taky udělal a díky chvála Pánu za to, že se to taky po nějakých několika týdnech stalo, že vydal svůj život Pánu Ježíši a dneska slouží Pánu. Pán Ježíš říká, nepřišel jsem uvést pokoj, ale meč. Skutečně Boží slovo a evangelium rozděluje lidskou společnost na ty, kteří milují Boha, kteří mají bázeň před Bohem, kteří mu poddají svůj život a na ty, kteří zůstanou ve vzpouře. A v podstatě jsem prožil takovým
silným způsobem to, že jsem potřeboval dát Pána Ježíše na první místo. A vlastně Boží slovo, Evangelium Lukáše, je napsáno, že potom máme na to tu stavbu dokončit. Je to důležitá podmínka. Lukáš 14 od 26. verše. Pán Ježíš říká, přichází-li někdo ke mně a nemá v nenávisti svého otce a matku, manželku a děti, bratry a sestry, ano i vlastní duši, nemůže být mým učedníkem. Kdo jde za mnou a nenese svůj kříž, slyšíme, čteme to dobře, můžeme jít za Pánem Ježíšem, ale pokud neneseme svůj kříž, Pán Ježíš říká, kdo jde za mnou a nenese svůj kříž, nemůže být mým učedníkem. Neboť když někdo z vás chce postavit věž, což si napřed nesedne a nepočítá náklad, má-li na dokončení stavby, a 33. a 4. verš, tak tedy žádný z vás, kdo neopouští všechno, co mu náleží, nemůže být mým učedníkem. Dobrá je sůl a tak dále. Skutečně to může být, že se můžeme snažit, člověk se může snažit, ale přesto nemůže být učedníkem Pána Ježíše, přesto ho nemůže následovat a nemůže mu sloužit, pokud nenese svůj kříž. O tom budeme mluvit v pozdějších lekcích. Nesení kříže je velice důležitá věc. Dalším důsledkem nebo ovocem Boží slovo přináší v našem životě je víra. Římanům 10.17. Víra ze slyšení a slyšení skrze slovo Boží, podle kralického textu. Víra je základem. Židům 11. kapitola. Víra je základem Božího jednání s námi. Tam v tom Židům v 11. kapitole je napsáno, že víra je, tam je použito sokl, podstavec. Víra je vlastně něco pevného, na čem můžeme potom stavět dál. Tady v tom textu k Římanům víra ze slyšení a slyšení skrze slovo Boží. Tady je důležité slovo, že víra přichází ze slyšení. Slyšení chápu jako postoj probuzeného zájmu, určité pozornosti, upřímná touha přijmout to, co je Boží, porozumět Božímu slovu, porozumět Boží vůli. To vyžaduje určitý čas. Boží slovo je jako semínko a když vložíte semínko do země, musíte mu dát určitý čas, aby nasálo vláhu a aby vykličilo a aby zakořenilo. Musí mít určitý čas, stejně tak i Boží slovo. Když ho přijmeme do půdy svého srdce, Pán Ježíš mluví v tom podobenství o dobré půdě, která je vyplevelená do srdce, které je upřímné. Když přijmeme Boží slovo, když naše srdce je takto připravené a přijmeme takhle símě Božího slova, tak potom ono zaklíčí a přináší užitek. A vlastně slyšení není jenom to, když si poslechneme nějaké dobré vyučování nebo dobré kázání, ale právě slyšení je to, když necháme určitý čas působit Boží slovo a ono zakoření, zapustí, vyklíčí a zakoření v našem srdci. Boží slovo se musí dostat z našeho rozumu do našeho srdce a potom přináší užitek. A hlavním užitkem je víra. Biblická víra musí mít i vždy přímý vztah k Božímu slovu. Je třeba, abychom věřili v tom biblickém slova smyslu víra. Nemůžeme věřit čemukoliv, co jsme si sami například vymysleli, nebo máme nějaké přání. Věřit můžeme pouze tomu, co zamýšlí Bůh, co Bůh řekl, co on ve svém slovu zaslíbil, co nám přímo řekl, co nám přímo zjevil. Můžu tady uvést jako příklad Abrahama. To je takový typický příklad. Abraham nemohl mít děti, ale Bůh mu řekl,
neboj se, budeš mít děti. Genesis 15. kapitola od 3. verše. Abraham ještě řekl, hele, nedal si mi potomka, a tak bude mým dědicem potomek mého domu. A hle, stalo se k němu Hospodinovo slovo. Ten nebude tvým dědicem, nýbrž ten, kdo vyjde z tvých beder, bude tvým dědicem. Vyvedl ho ven a řekl, pohleď na nebesa a spočítej hvězdy, budeš-li je moci spočítat. A řekl mu, tak bude tvé potomstvo. A uvěřil Abraham Hospodinu a on mu to počítal za spravedlnost. Tady je příklad Abrahamova víra. Pán Bůh je dobrý pedagog a tak dal nějakou pomůcku Abrahamovi, aby si připomínal jeho slovo. Vyvedl ho ven a v tehdejším kraji zřejmě zcela jistě byla obloha v noci zasetá hvězdama, tam neexistoval nějaký světelný smog nebo nějaká nečistota. I já ze svého mládí si pamatuju, v létě bylo nebe poseté hvězdami, jedna vedle druhé. A Bůh řekl Abrahamovi, podívej se na ty hvězdy. Nespočítáš je. A stejně tak ti slibuju, že tolik bude tvýho potomstva. A Abraham kdykoliv se v noci vyšel modlit a díval se na tu hvězdnou oblohu, tak si připomínal Boží slovo. Boží slovo zakořenilo v jeho srdci a přineslo užitek. Potom Římanů je napsáno, v epištole Římanů je napsáno, že uvěřil, že se posilnil ve víře, nepochyboval, ale vzdal chválu Bohu a posilnil se tak ve víře. A Pán Bůh naplnil tohleto zaslíbení v Abrahamově životě. Podobnou věc čteme v Lukášovi 1. kapitola 38. verš o Marii, která, když anděl řekl velice podivnou věc, tak řekla, jsem Pánova otrokyně, ať se mi stane podle tvého slova. Vlastně anděl jí sdělil, že bude těhotná, svobodná dívka. Dneska by to problém nebyl, ale v tehdejší době to byl velký problém. A Marie na to reagovala, prostě já jsem vydaná Bohu, jsem Pánova otrokyně, a to je klíč víry, ať se mi stane podle tvého slova. Podobně i Simeon, Lukáš 2.29, Simeon říká, nyní propouštíš služebníka svého pane podle slova svého v pokoji, podle králického textu. Podle slova svého, říká Simeon. A vlastně takovýto postoj se Bohu líbí. To je tajemství biblické víry. Že Židům 11. kapitola, 6. verš, bez víry však není možné se mu zalíbit, protože ten, kdo přichází k Bohu, musí uvěřit, že Bůh je a že odplácí těm, kdo ho usilovně hledají. Prostě já potřebuju věřit nejenom v Boží existenci, ale to, že mě Bůh miluje, že mi odplatí, když ho budu hledat, že povede můj život, protože jsem mu vložil svůj život do jeho rukou. Bůh odplácí těm, kdo ho usilovně hledají. Toto je tajemství biblické víry. Je to vyjádřeno těmi slovy Marie i Simeona, ať se mi stane podle tvého slova, nebo podle tvého slova si to udělal. To je víra. Víra je, jak jsme si řekli, vypůsobena slyšením, pozorným nasloucháním Božího slova, je podmíněna naší aktivní odpovědí. Všimněte si, Marie aktivně odpověděla, Abraham odpověděl na to Boží slovo. A vlastně ta naše odpověď aktivní vede k přijetí Božího slova. A v podstatě je základem každého Božího pozitivního jednání s námi. Prostě k tomu, aby Bůh jednal s námi, abychom okoušeli moc Božího slova, potřebujeme Bohu věřit, potřebujeme mít víru. Další působení Božího slova v našem životě je znovuzrození, nový život. Jan 6.63, vlastně pokud
správně reagujeme na Boží slovo, tak Duch Svatý vypůsobí v našem životě Boží život. Jan 6,63. Slova, která jsem vám pověděl, jsou duch a jsou život. Jakub 1,18 je napsáno, že Bůh, on se rozhodl a splodil nás slovem pravdy, abychom byli jakousi prvotinou jeho stvoření. My jsme splozeni slovem pravdy. A 1. Petr 1,23. Vždyť jste se znovu narodili ne z pomíjitelného semene, nýbrž nepomíjitelného skrze živé a na věčnost zůstávající slovo Boží. Boží slovo je jako símě, které obsahuje Boží život. Jako v přírodě z pšeničného zrna vyroste pšenice, z jablka vyroste jabloň a tak dále. Stejně tak i tady čteme, že símě Božího slova je věčné, neporušitelné, božské. A taky život, který z něho vzejde, je věčný, neporušitelný a božský. V podstatě je to život samotného Boha. Je to víra, je to život, který do mě Bůh vložil. Je to Boží dar víry. Je to Boží dar nového života. Vlastně Božím slovem takhle vejde do lidského srdce. 2. Petrova, 1. kapitola, 3. verš. Jeho božská moc nám darovala všechno, čeho je třeba k životu a k zbožnosti skrze poznání toho, který nás povolal vlastní slávou a mocí. Tím nám byla darována vzácná a veliká zaslíbení, abyste se skrze ně stali účastníky božské přirozenosti a unikli zkáze, která je ve světě v žádostivosti. Vlastně skrze to, že jsme poznali Pána Ježíše, tak se pro nás otevřela ta pokladnice Božího slova, těch božích zaslíbení. Všechno, co potřebujeme k životu a k zbožnosti, k životu víry, všechno máme v Božím slovu. Skrze poznání Pána Ježíše Krista. Ježíš je ten klíč, jeho oběť na kříži, jeho krev nás očistila od našich hříchů a tím nám se otevřelo Boží slovo a Boží moc působení Božího slova. Tím nám byla darována vzácná a veliká zaslíbení. Prostě celé Boží slovo je nám tím darované a vlastně tím jsme se stali účastníky božské přirozenosti. Tím vlastně jsme přijali život, věčný život, božský život. A tím jsme vysvobozeni ze hříchů, ze zkázy, která panuje ve světě. Takže to je další úžasné ovoce působení Božího slova skrze Ducha Svatého. Další působení Božího slova, Boží slovo je duchovní potrava. Protože jsme se narodili, máme nový život, narodili jsme se do Božího království a každé novorozeně, každé mimino potřebuje zvláštní potravu. Boží slovo vypůsobí člověku nový život, potřebujeme vhodnou výživu pro ten boží život, který je v nás. 1. Petr, 2. kapitola, 1. verš a 2. verš je napsáno něco o tomhletom mlíčku, který potřebuje náš znovuzrozený člověk čerstvě. Odložte tedy každou špatnost a každou lest, přetvářku, závist a každou pomluvu a jako novorozené děti mějte touhu po nefalšovaném mléku Božího slova, abyste v něm vyrostli k záchraně. Takže tou vhodnou potravou je mléko Božího slova a je tady zároveň i určitá výstraha. Všichni to známe z praxe, když se mlíko dostane do styku s něčím nečistým, s něčím žluklým, kyselým, tak se zkazí. Možná jste už okusili někdy zkažený mlíko, to se prostě nedá. Ale stejně taky Boží slovo, pokud necháme tyhle špatné věci, lstivost, přetvářka, závist, pomluvy a tak dále,
tak vlastně to zkazí to mléko Božího slova, takže pro nás bude nestravitelné. Nebudeme schopni z něho brát užitek. Je třeba odstranit všechno, co je špatné, všechno to, co jsem tady jmenoval. Jinak budeme slabí a podvyživení. Kojenec, který nedostává dostatek mléka nebo zkažené mléko, tak bude podvyživený. Pokud to vůbec přežije. Židům 5.12 a dále je napsáno, neboť ačkoliv jste tou dobou měli být učiteli, opět potřebujete, aby vás někdo učil počáteční základy božích výroků. Stali jste se těmi, kteří potřebují mléko a ne hutný pokrm, neboť každý, kdo potřebuje mléko, je neskušený ve slově spravedlnosti, protože je ještě nemluvně. Pro dokonalé je však tuhý pokrm. Pro ty, kteří mají smysly návykem vycvičeny k rozsuzování dobrého a zlého. Přátelé, nikdo z nás se nenarodil s ukončeným středoškolským vzděláním. Každý jsme se narodili jako nemluvně. A tak je to i v tom duchovním. A není Boží vůle, abychom trvale zůstávali v batolecím věku. Boží vůle je, abychom rostli, abychom sílili, abychom zráli do dospělosti. Efeským 4.15 je napsáno, abychom rostli v Krista. V Matoušovi ve 4. kapitole, 4. verš, když ďábel pokoušel Pána Ježíše na poušti, tak Pán Ježíš odpovídá, on však řekl, je napsáno, člověk nebude živ jen chlebem, ale každým slovem, které vychází z Božích úst. Hutný pokrm je celé Boží slovo. A je to tak, že prostě potřebujeme, už nemáme být nemluvňata. Potřebujeme jít dál, potřebujeme růst a zrát. To tím způsobem, že budeme mít naše smysly vycvičeny návykem. To znamená, že se potřebujeme si zvyknout, vycvičit naše srdce v tom, abychom uměli rozsoudit dobré a zlé. Na základě Božího slova. Je to určité duchovní cvičení, kterému se nesmíme vyhnout. A vlastně to nás vede, je to nepohodlné. Často vidím, i křesťany, že radši volí tu pohodlnou širokou cestu. Je to nepohodlné rozsuzovat dobré a zlé. Je to nepohodlné poddat se, přizpůsobit svůj život Božímu slovu, které má na mě určité nároky. Nemohu si žít tak, jak chci. Potřebuju rozsuzovat to, co se Bohu líbí. A to přináší do našeho života velké Boží požehnání. Skrze to přichází uzdravení a zdraví pro naši duši a skrze to přichází i duchovní růst. Mluvili jsme o tom, jaký je základní účinek Božího slova. Příště budeme mluvit o tom, jaký má účinek Boží slovo na naše tělo a na naši duši. Můžete mi psát na mailovou adresu základy.milost@seznam.cz. Ať vám Bůh žehná ve vašem životě víry.